Jsme rádi, že vám můžeme představit výrobek, který dobývá svět. V Opole jsme navštívili závod firmy Aluprof, ve kterém se vyrábějí mimo jiné systémy okenních rolet, to znamená jednotlivé komponenty, ze kterých se pak rolety skládají. Nejdůležitějšími komponenty roletového systému jsou pancíř, roletová schránka a vodící lišty. Začneme roletovým pancířem. Pancíř představuje vnější záclonu rolety, čili má stínící funkci, která chrání před sluncem, vysokou teplotou a nahlížením zvědavců. Pancíř rolety se vyrábí z lamel vyplněných polyuretanovou pěnou. Výroba začíná od zavedení hliníkového plechu, který je již nalakován. Ve vyhřívacím kanálu plech dosáhne vhodné teploty, aby byly zajištěny příslušné parametry výrobního procesu. Lamela získá svůj tvar díky válečkové trati. Nyní se přidává bezfreonová polyuretanová pěna. Po přidání pěny se lamela uzavře a putuje do topného tunelu, kde pěna získá své vlastnosti a zaplní lamelu. Nyní přichází na řadu řezání. Většina lamel vyráběných v opolském závodě má délku 6 metrů. Další výrobní etapou je perforování, které zajišťuje ventilaci místnosti při neúplném dovření lamel. Na pancéřovnici z lamel vznikají pancíře, které se pak balí do kartonu. Během posledního roku bylo v závodě vyrobeno více než 60 milionů běžných metrů lamel. Nyní uvidíme, jak vzniká hliníková schránka, čili kryt rolety, do které se navíjí pancíř. Hliníkové schránky se vyrábějí na dvou linkách, které během minuty dokážou vyrobit 18 metrů hotového výrobku. Zde vidíme tvarování a ohýbání plechu. Nyní si prohlédneme lakovnu, kde se hliníkové lamely lakují práškovou barvou. Barva není toxická, je přívětivá k životnímu prostředí, tak jako všechny komponenty, které Aluprof používá k výrobě roletových systémů. Začínáme od zavěšování, pak jsou profily podrobeny bezchromové chemické úpravě. Nakonec lakování práškovou barvou. Po nalakování profily putují ještě do pece, kde se barva vytvrzuje. A je hotovo. Aby povrch komponentu připomínal dřevo, je třeba použít renolitovou fólii. Nejprve se rozetře primer, druh základního nátěru, který chemicky připraví povrch pro nanesení lepidla. Na povrch fólie se nanese lepidlo. Nyní válečky rovnoměrně natahují fólii na povrch profilu. Pak se nalepí ochranná fólie. Zde se roletové systémy skladují. Sklad je velice důležitou součástí závodu. Ve velkém skladu jsou vždy po ruce všechny výrobky ve všech svých provedeních. Závod Aluprof v Opole je hlavním dodavatelem pro výrobce rolet v Polsku. Výrobky se také vyvážejí do západní Evropy a dokonce i na Blízký východ.